já vás vítám asi po 100 letech u pohodovýho pátku. Vím, že tak jako poslední týden, dva to s videama nebylo úplně jako slavný, ale trošku jsem nestíhala a nakonec jsem si říkala, že si udělám takovou jako malou dovolenou. Přece jenom už jsem ji jako dlouho neměla, takže jsem si dala kratičku jako pauzu, oddech, něco takovýho. Ale ta by měla být snad teďkon už u konce, takže jdeme na to, jdeme na vaše otázky. První dnešní otázka je, jaká je moje oblíbená pohádka od Disney. A tady to mám hrozně jednoduchý, protože já odjakživa miluju Lvího krále. Nejenom, že jsem ho viděla asi 250 milionkrát, ale když jsem byla malá, tak jsem měla dokonce i jako kazetu a pouštěla jsem si ji ve Walkmanovi. Pochybuju, že vlastně možná ještě někdo ví, co je dneska Walkman. Každopádně jsem byla schopná celou dlouhou cestu, když jsme někam jeli s našima, fakt otáčet tu kazetu tam a zpátky a poslouchat to do kolečka. A prostě Lvího krále k smrti miluju, ale nepohrnu třeba ani jako Mulan a další. Mám Disneyovky obecně hrozně ráda. Máš zkušenosti se značkou CoverGirl? Já myslím, že asi ne. Já myslím, že vždycky, když jsem byla v Americe, tak mě od nich vůbec nic nezaujalo a ve finále jsem si nikdy nic nedovezla. Protože ono se říká, že CoverGirl je náš Max Factor. A mě úplně Max Factor nikdy jako nebral, takže asi mě to nějak nikdy tam ty věci nevzalo. Nevzali. Tak samozřejmě, že se musím přeřeknout už jako u druhé otázky, aby všichni jako věděli, jaký to dneska bude super. Jaký používáš barvy na vlasy a případně kde se dají koupit? Já poslední dobou jedu Mario Nilu opět a zjišťuju, že mi to asi hrozně vyhovuje, protože se jednoduše nandavají. Hrozně jednoduše se aplikuje, přidávám ke kondicionéru, dobře se mi reguluje, kolik jich tam dávám, jídlo to na té hlavě mám, jako ten výsledek dokážu odhadnout relativně dobře. Dobře se mi vymejvají. Na to, když si právě takovýhle jakože ala pastelový barvy, tak mi přijdou úplně nejlepší, protože prostě to, co se vymeje, vy tam zase jednoduše dáte a vymije se to do původní blond. Aspoň teda ty růžový, šedivý, případně fialový, co doma mám, tak ty nemá jako problém. Takže za mě teďkon asi nejlepší Maria Nilla a dej se koupit, myslím si, že na Bezva vlasy, anebo přímo oni mají e-shop. Ahoj Lu, jsem teprve líčící začátečník a chtěla bych se zeptat, jakou značku z drogerie bys mi nejvíc doporučila. Já nejsem schopná asi na nic doporučit vždycky jako celou značku, protože žádná značka na světě podle mě neumí úplně všechno dokonale, proto máme jako na trhu tunu značek a proto je s tím taková sranda, takže proto nedoporučím jednu značku, ale mám video, kde vybírám asi takový jako moje top produkty z drogérie, takže když tak můžeš mrknout tam. Na tohle se mě hodně ptáte a to, proč jsem se nepřihlásila nebo proč se nehlásím do NYX Face Awards. A ta odpověď je hrozně jednoduchá, za první rok jsem tam byla jako po roce, takže mi to přijde takový trošku jako hloupý, za druhý mi přijde super, že tam jsou lidi, který jsou jakoby neobjevený a tohle je podle mě úplně nejlepší platforma pro to dát jim tu možnost se jako někde objevit a ukázat světu, co opravdu jako umějí. A za třetí, viděli jste ty věci, co tam ty lidi dělají? To bych životně nedokázala. Já těm lidem nesám ani popaty. To jsou úplně neuvěřitelné věci, co ty lidi vyrábějí. To jsou už jako special effects věci, které já nedělám a myslím si, že bych ani možná neuměla udělat. A umějí to daleko líp, než já bych to zvládla. Takže proto to radši nechám těm povolanějším, který na to mají ty skills a kterým to pomůže se někam dostat. Tohle je hodně zajímavá otázka. Jak se vnímáš při stříhání videí a jestli na sebe koukám ráda? No, já jsem nad tím přemýšlela a zjišťuju, že asi moc nevnímám, že jsem to já. Zně si divně. Ne, že bych na sebe koukala ráda, já na sebe jako koukat musím. Není to tak, že bych jako tam seděla a říkala si, super. Teď v momentě, kdy to budu stříhat, tak se na sebe budu úplně, tak tam budu sedět takhle, to úplně vím, ale já nad tím fakt jako nějak asi nepřemýšlím. Občas mám nějaký věc, jako že si říkám, tak už se vymáčkni ty krávo. Já ty dvě Lu jako odlišuju. Tadle Lu teďko jako úplně nepřemýšlí na to budoucí, která to bude stříhat a moc jako jí neulehčuje práci. A potom ta budoucí Lu, co to stříhá, nepřemýšlí nad tohle s tou současnou Lu, která to točí. Myslela jsi, když jsi začínala na YouTube, že budeš takhle úspěšná. Nevím, jestli úspěšná je úplně to pravý slovo. Každopádně děkuju. A no rozhodně ne, protože tehdy mám pocit, že
začínali sotva být úspěšný lidi v Americe. Tehdy úplně nikdo moc nenatáčel, takže opravdu nějaká vidina úspěchu nebo toho, že by to mohlo přinášet peníze, jako tehdy vůbec nebyla. Takže mě to rozhodně nikdy nenapadlo a absolutně jsem nevěděla, do čeho jdu. Ale nezlobím se. Mám tady dvě relativně podobné otázky. První je, jaký kosmetický produkt máš vyhlídnutý ke koupi? A u tohohle z toho mě napadla ta Anastasia Beverly Hills Soft Glam paletka, protože na to už nějaký ten pátek uvažu. Akorát furt ještě jsem se nedostala k tomu jí objednat. A ta druhá otázka zní, ahoj, moje otázka se bude týkat naší společné vášně kosmetiky. Jaká značka nebo produkt tě nejvíc láká? Tady to beru tak, že ještě nejsem úplně rozhodnutá, že si to chci koupit, ale jakože mě to láká trošku, že se k tomu jednou propracuju. A to mě napadla Natasha Denona, Stíny od Natasha Denone. Já už jsem je vošávala v Sydney, už jsem tam měla vyhlídnout do paletku, už jsem si chtěla koupit, už jsem se rozloučila jako s těma všema penězma, co do toho vrazím, a oni ji neměli. A slečna mi říká, jak si vyberte jiný odstín jako jinou tu paletku. A upřímně, já už jsem tam takhle strávila půl hodiny, že jsem porovnávala, kterých těch víc stínů využiju a kterou tu paletku chci. Nechtěla jsem si vzít prostě jinou, takže jsem si říkala, že jednou někdy ke mně přijde. Bude nový formát videí. A přiznám se, že asi mě v tuhle chvíli nic moc novýho nenapadá, ono úplně jako se nedá vymýšlet něco extrémně novýho, aby to mělo smysl do nekonečna. Nicméně mám nápad na video, to jsem si vzpomněla s tou Sydney, že já jsem tam vošávala spoustu věcí, které jako u nás třeba nejsou a o kterých se jako hodně mluví, že jsou skvělý, a mě úplně jako nepřesvědčili ke koupi, ale jenom z těch swatchů, prostě jenom z těch testrů, že kdybych, když to tam jako takhle dám, tak mi to přišlo takový jako, že moc tomu nerozumím, asi si to jako nepotřebuji koupit. Na druhou stranu, lidi hrozně špatně vnímají negativní videa a nedokážou pochopit, že každý máme jiný názor a v tom je podle mě to kouzlo. A to, že já řeknu, že mi něco nesedí, neznamená, že ostatní lžou, když říkají, že jim to sedí. A celkově, když někdo řekne, že něco se mu nelíbí, tak je to hnedka, kdyby jim prostě tadyhle vraždil ten jejich nejoblíbenější produkt. A jako často se s tím lidmi přijde hrozně těžko směřovat, což mi přijde zvláštní. Akorát uvidíme, kolik produktů na to nastřádám, jestli by to vůbec vydalo na video nebo ne. Bude někdy video s mamkou? Určitě ho plánujem, akorát s mamkou se nám to hrozně složitě domlouvá. Plánujem to už docela dlouho a myslím si, že jsme se o tom začali bavit někdy v únoru, stále ještě nic nemáme natočenýho. A máme nějaký formáty, který jsme jako říkali, že bychom spolu udělali, takže budu muset mamku nějak trošku popostrčit. Natočí zase někdy nějaký Get Ready With Me a v kolika jsi si dala první tetování a kam? Mám tě ráda, jsi moc super, děkuju. A Get Ready With Me, vím, že dlouho nebylo, možná už to bude skoro rok, panečku. A určitě bude. Přemýšlím nad tím už nějakou tu dobu, chci udělat Get Ready With Me, potom i Get Unready With Me. Přijde mi to vždycky jako zábavný, zajímavý, takže to určitě plánuju. Co se tetování týče, tak první bylo tady tohle 100, tam je napsaný Lou. Už je to 2 roky, 3 roky, 4 roky. Na tohle se mě ptáte taky hodně, co ty a tetování, jestli mám nový a případně jaký plánuju do budoucna. Nějaký nový mám, přiznám se, že nevím, kdy jsem naposledy jaký tetování úplně sdílela, ale tady takhle mám teď Stuarta. Takže ten nejnovější kousek. Furt plánuju nějaký do budoucna, jenom vždycky pro mě je problém vykoumat, kam ho dám. Že mám spoustu tetování, že by to měly být dvě věci, které se k sobě vážou. Že dejme tomu, že by dávaly smysl, kdyby bylo jedno tady třeba. A ještě jsem to úplně jako nevymyslela. Prostě vždycky nejdýl vymýšlím kam. Tohle je super otázka. Všichni se tě ptají, kam by si se ráda podívala. Mě by zajímalo, jestli je nějaké místo nebo země, kam by ses nechtěla podívat nikdy. A já jsem nad tím hodně přemýšlela a asi mě nic nenapadá. Krom míst, kde je teď jako nebezpečný jet, tak to jako úplně z toho vyčlenuju. Takže pokud je jako bezpečno tam je, tam neválčí se tam, tak mě asi nic nenapadá, že prostě kdybych měla tu možnost, tak jedu. Já s to vůbec cestováním nedokážu představit ten pocit, no, zůstaneme domů a nepojedem tam. Tvůj nejzajímavější zážitek z cestování. Nejzajímavější zážitky pro mě jsou vždycky takový ty krizové situace, které nakonec dopadnou dobře, nebo zatím vždycky dopadly, zaklepu. Mně hnedka z hlavy napadá malem uletěný letadlo do New Yorku, nebo když jsme byli zaseklí v Šanghaji 2 dny na letišti, nebo různě v Číně jízda smrti taxíkem v protisměru a podobně. Takovýhle tyhle jako crazy, nebezpečný situace, který si nenaplánujete
a který asi jako kdyby se vás někdo zeptal, jestli chcete, tak řeknete, že ne, ale ve finále jsou to nejzajímavější vzpomínky, takže asi všechno to, co se nepovedlo, je ve finále úplně strašně super. Pokud teda nejde o zdraví. Co by ses vybrala? Teleport na místa, kde už jsi byla, nebo na místa, kde jsi nebyla? Já úplně jednoznačně na místa, kde jsem nebyla, protože mám pocit, že dokud nebudu mít takhle vyškrtanou celou tu mapu světa, tak jako, nevím, nemůžu umřít a pak už se to všechno změní a budu muset tam jezdit znova. Takže rozhodně na místa, kde jsem ještě nebyla. Vysněná dovolená. Ideálně na místě, kde jsem ještě nebyla. Tvoje nejoblíbenější místo v Praze. Tohle je otázka, která mi zabrala asi nejvíc času vymyslet a přišla jsem na to, že absolutně miluju pražskou zoo, protože je prostě veliká, je tam super, jsou tam ty zvířata, je tam hrozně hezká procházka, výhled na Prahu a můžete se tam dát v oběd a já tam zvládnu by fakt celý den, takže pražská zoo. Přemýšlela jsi někdy o cestování se Stuartem a Kevinem? Přiznám se, že absolutně nikdy. Kevin ještě nikdy nebyl jinde mimo domov, útulek, odkud jsem ho vyzvedla a veterináře. Stuart nemusí moc jízdu autem, ani Kevin to úplně dvakrát jako nemusí, což je pochopitelný. Kluky by to určitě nebavilo, nenadchlo. Oni by z toho byli ve stresu, já taky, takže Zkoušela jsi někdy pouštět kocourkomu hudbu a případně jak reagovali? Úplně cíleně ne, občas jim pustím nějaký mňoukání, třeba z kočičího videa, tak vždycky koukají. Jasně, že tady občas puštěnou hudbu mám, ale úplně mi nepřijde, že by na to nějak reagovali, přijde mi, že jim je to úplně buřt. I televize a tyhle věci, jako je jim buřt. Buřt jim není třeba vysavač, a tak to se snažím moc nepouštět, tak je tady bordel, no. Ale pro kočky, co by člověk neudělal, že jo? Už začal pouštět Kevin chlupy? Ano, bohužel ano, a je z něj strašně chlupu. A ideálně, kdybych to bylo jako všechno, jak bych chtěla, tak bych musela luxovat fakt každý den. Vyčesávám ho skoro každý večer a je to peklo. Je to opravdu peklo. Ta kočka je továrna na chlupy a je to příšerný. Když jdeš na kontrolu k očnímu lékaři, maluješ se? Já když jdu, tak nevím, co si můžu dovolit, jinak si super, mám tě ráda. Děkuju. Já se nemaluju, pokud jdu jenom tam, tak mi to přijde úplně jako zbytečný. Ale prostě pokud předtím něco mám a jsem namalovaná, tak tam jdu a většinou to neřeším a nikdy jsem neměla problém. Ale je pravda, že jsem tam nikdy nešla úplně jako se třpitkama na očích nebo něco takového. Zvládla by si být týden nenamalovaná a chodit přitom mezi lidi? Úplně v klidu, pravidelně to dělám o dovolených, proto mám dovolený a dávám si pauzu často i od make-upu, prostě se vůbec nemaluju. A nemám s tím problémy, já jako nerozlišuju moc kam jdu, někam chodím namalovaná a úplně na stejné místo dokážu jít nenamalovaná. Mně to je nějak jako jedno, u mě je to spíš, jestli mám ten den náladu se namalovat nebo ne. Ježmarja, vám musím ukázat, jak tamhle Stuart spí, počkejte. A takhle ležíš jako proč, mrtváčicí? Jo, aby šla drbat bradička, jasný. Jo, to je Honťo. A pracovat budu kde, zlato? Proč já tě nemůžu drbat do nekonečna? Já musím jí točit. No, snaží se hrozně, no a ne, vrnění to nezachrání. Já musím jít. Já tě tady takhle nechám chvilku, jo? Co to je za pohled? A poslední otázka. Máš nějaký určitý styl oblékání? Já tomu říkám na bezdomovce. Mám ráda takovou tu soustavu neurčitých deforemných hábitů a to mě jako baví. A není to jako úplně z lenosti, že bych jako nevěděla, co na sebe, tak na sebe něco jako nahážu. Já jako dokážu strávit docela dost času tím vybíráním tělen z těch divných, neforemných věcí. Takže já fakt říkám, že to je jako taková bezdomovecká móda. Všechno takový volný, kapuci, roztrhaný džíny a tak. Tenisky, mě to prostě poslední dobou baví. A měla jsem dobu, kdy jsem nosila všechno úplý a podpatečky a tak a to mě trošku omrzelo, takže teď je do bezdomovackou módu. No a tím jsme na konci. Vy mi dolů do komentářů schválně zkuste popsat váš styl oblíkání, to by mě docela zajímalo. No a já se budu těšit jako vždycky u dalšího videa. Ahoj!